es que sé. Sembla que ningú... Curva. És que sembla que ningú pot llevar-me a l'Ibanyis, l'Aver o l'Aver. Menys les maduixes en el dotxe de la llacra amb potser més els bucons, perquè si el joc no s'estava. I va de fer-me semi individual, no sé. Són els ex. Però és que m'amena que està ni mostra que acorat en... Exit musicat i conllit ser el tristís. No, bona nota. Fernández. No mají daleko let. No, prostě. A už je tam. Nelíhaj. No počkej, co myslíš, že tam jako je? Ten trichtýř nebo něco jiného? No ten trichtýř. Ani, ani to nebolelo. Teda já nevím, ona mi to neřekla, jestli to bolelo. Předpokládám, že asi ne. Prodele, nějak přehnul s tím nalýváním. A nový to na mě. Vůbec nekecej mi, že to trefím. Že bych byl až takový dobrý. Ty vole, no to je čistá práce. Kde ty se chceš pochcat, vole. Poprát po stranu. A teď už to jenom zavřu. A půl je hotovo. Tam to radničky naplněli do školy. Kamerman se zase stoupnul na kolo prostě jemate. Mimochodem, ne, že vydáme úspěch, kamarád. Tak kdybyste chtěl vidět. Cože, co říká? Je, ne, že vydáme úspěch, kdybyste chtěl vidět. Ne, naše společná hláška, co je s tím čajem, to, to rozsekalo půlku republiky, jo. Ale... Nabíječka v kuchyni, kedy ho vař. Smutný pohled. Ještě před týdnem tady byla plná lednička, že se opravdu. Je to smutný, že zpět. Stůj, kurva, ani lednička nebudu stát. Tak, a je tam. Šlo to jako dopany, ale natvrdo, ale je tam. To nevíš, jak to je dopany. No, já ne, jo. Takže zase příště. Ahoj.